Milí vodnáři a vodnářky, já vás moc a moc zdravím a jdeme se podívat na to, co vám přináší vesmír, co vám přináší měsíc říjen, na co se můžete těšit, případně jaké téma tady prolítne a čím se prostě budete zabývat. Povídání o měsíci říjnu už jsem dávala už dříve, bohužel z technických, ale i rodinných důvodů jsem nemohla videa dávat zavčasu, ale víte, takže lepší pozdě než nikdy. A jdeme se podívat na to, co vám tady vesmír přináší. Jaká téma? Na konci videa budete mít i kartu, která vás obklopuje, na kterou se detailně můžete podívat. Vaší kartou měsíce je karta s číslem 14. Jednička začátky, čtyřka rovnováha, dohromady pětka, svoboda, volnost, kreativita, učení. Tato karta se nazývá mírnost, tvoření, kreativita, začlenění do kolektivu. Má spoustu názvů podle toho, jaký máte tarot, od kterého autora. Přesto všechno vše je spojené s kreativitou a tvořením. Je i nejvyšší čas možná něco rozvíjet, něčím se zabývat, něčím se odreagovávat. Tady je to karta z Velké arkány, tudíž váš talent, vaše tvoření by mělo být prioritou do konce měsíce října, do konce měsíce oktobra. A tuto kartu na konci budete mít detailně vyobrazenou. Karta s číslem 8, někde ji naleznete pod číslem 11, je spravedlnost, tudíž se zaměřte, nebo možná budete nuceni okolnostma, řešit vše ohledně dokumentů, papírů, smlouvy, učení, různé lekce, kurzy, práce, doktory, různé objednávky, spravedlnost, dokumenty. Je prostě kartou, která nás upozorňuje, že je možná potřeba, nebo respektive bych řekla, že tento měsíc je pro vás, milí vodnáři a vodnářky, časem, kdybyste se měli zaměřit na legitimní záležitosti, na něco, co by se mělo legálně nějakým možná způsobem potvrdit, orazítkovat, vyřešit, aby bylo prostě všechno, jak se říká, černé na bílém nebo barevné na bílém. Zaměřte se tedy na to, co vám chybí podepsat, doplatit, vyřešit, na takové ty úkoly. Další poselstvím těchto karet pro některé vodnáře a vodnářky bude, že budete mít čas, že se víceméně úředně něco vyřeší, abyste měli čas na nějaké svoje aktivity. Tak, jdeme dál. Tady máte kartu Královnu poháru. Další poselství, zaměřit se na lásku, zaměřit se na emoce a na komunikaci s ostatními, protože král a královna poháru jsou zaměřením na mezilidské vztahy, na komunikaci. Je to poselstvím a vzkazem o tom, že budete milovat a budete milováni. Zaměřte se na klid, vyřeší se spousta věcí, pokud dáte některé věci do pořádku, víceméně utichnou nějaké prostě komplikace, neschody v rodinách, v partnerských vztazích. Tím pádem nebudete muset nic řešit. Nejhorší je, že se ve spoustě rodin lidi hádají o něco, co stejně nevyřeší, protože každý má na něco svůj názor. Nejhorší je, když si třeba někdo z dětí, vnoučat, dělá nárok na něco, co jim ani nepatří, protože rodiče, prarodiče něco budovali a oni se prostě něco dělají nárok, což není povinnost nikoho. Takže různé takovéhle tahanice, takže se možná vzdát toho, že když třeba někoho takového rodině máte a je vám odporný, nelíbí se vám to, tak je dobrý i některé takové věci prostě přejít a říct si, no tak si buď, karma zdarma, každý dostane, co si zaslouží. Vím, že takový to těžký žij a nech žít, ale s některými lidmi prostě nic neuděláte. A tím, že budete věnovat energii někomu, na koho máte vztek, s kým nesouhlasíte, tak ubližujete sami sobě. Sobě ničíte zdraví, sobě ničíte energii a věnujete pozornost něčemu, co je nepřirozený nebo co je prostě špatný, a tím, že tomu věnujete energii, tak tu věc zhmotňujete. Takže čím více se stáhnete zpátky, prostě necháte to být, tím více energie krásné zůstane okolo vás a pravděpodobně ta nepříjemná situace, to, co vás rozčiluje, byť je to někdo z vaší rodiny nebo někdo blízký, tak utichne. Takže
tvořte, dělejte svoje věci, vyřešte si věci, které potřebujete, od placení až po všechny základní důležité věci, které máte. Pro některé vodnáře a vodnářky to tedy poselstvím, že se i vyřeší tento měsíc pro vás něco zásadního, že tomu nemusíte přikládat ruku k dílu. A zaměřte se na emoce a na klid v rodinách. Bude to z nějakého důvodu prostě důležité. Co se týče dalších věcí zdraví a financí, protože víme, že mince jsou spojené s financema a se zdravím, devítka mincí je uzavření nějaké situace a devítka mincí nebo kotoučů nebo devítka země je nekonečné flow hojnosti. Vlastně je to praktičtější karta než desítka mincí, která ukazuje, že v něčem zvítězíte, něco dotáhnete do konce, ale pak se musíte snažit a udržet tu výši. U té devítky to není potřeba. Ta devítka je prostě daná takovým tím mám se dobře. Kdo máte steampunk tarot, tak tam je to i napsaný, každý by chtěl být na mém místě. Takže vodnáři, budete mít i všechno v pořádku. Jo? Zase u vás se nebojím, že byste někde prokastinovali. Horší je to u některých vodnářů a vodnáře, který plníte tu karmu bohužel tím, že neumíte zacházet s penězi. Aby mi zase nechodily zprávy, já jsem poctivý a hodný a přesto mám dluhy, já jsem sám. To není normální. Každý se dostává tam, kam se dostává. Nikdo vás netahá za ruce a za vlasy, abyste se dostali tam, kde máte. A ani bych tím nevinila rodinu, protože každý máme jiné podmínky, kde vyrůstáme, ale I ti, kteří mají to zázemí v rodinách, kde se umí hospodařit s penězmi, tak přesto všechno si toho třeba tolik neváží, jako ti, kteří vstanou jako fénix z popela v rodinách, kde s tím zacházet nikdo neumí a víceméně mají tu silnější touhu něco dokázat a být úspěšní než celá jejich rodina. Jo? Takže tam je to hrozně sporadický a vymlouvat se na to, že rodina, rodiče a prostředí, kde jsem vyrůstal, já, když se podívám na okruh mých přátel, klientů, tak je tam možná tak 1-2% lidí, kteří měli stříbrnou žičku v zadku, protože všichni ostatní vybudovali něco, byť ty jejich rodiny jsou naprosto normální rodiny, nebo tam úplně nebylo ideální prostředí, bohužel, a přesto všechno se dostali tam, kde mají krásný život, úžasnou rodinu, nebo prostě umí žít, byť museli něčím projít. Takže vymlouvat se na někoho, že někdo způsobil, že něco neumím, nedám a tohle, jsou keci v kleci. Jo? A ano, zase jsou individuální případy. Takže vodnáři, pokud se vzepřou tomu, co jim prostě v vozovkách ta jejich karma jakože vyhrožuje, že pozor na to, protože se setkávám zase s klienty, že opravdu tam ty finanční problémy vodnáři, pokud neumí mezi 40 a 45 zpracovat své finance, tak už se z toho víceméně nevyhrabou, jo, z těch různých exekucí a problémů a zadlužení a různých problémů, jo. Teď nemluvím o hypotékách, leasingcích a tohle, to můžete mít třeba do 70, jo, pokud budete naživu. Bohužel v dnešní době. Ale mluvím o tom, že neumí člověk zacházet s penězi. Jo, takhle jsem to myslela. Jinak jako co se týče různých závazků vůči institucím, to si myslím, že má tak 90% populace na celém světě. Takže tak. Takže, milí vodnáři, vím, že máte disciplínu, to je právě to gro, které máte. Dokážete si všechno vyřídit, vyběhat, zařídit, vykomunikovat, naučit, jste pracovití. Je tam spousta bonusů. Ano, každé znamení má plusy mínus. A vy vyřešíte, budete milováni, bude klid, budete mít čas na své kreativity, možná i tomu půjdete naproti a zároveň na něčem velmi intenzivně vyděláte. Bude vám dobře, budete se cítit v tom říjnu, v tom oktobri prostě v pohodě. A na co se máte zaměřit je na čas, který běží, jo? Protože šestka pohárů je kartou rozkoše, užívání si lásky, takže poselství i pro vodnáře, vodnářky, kteří jsou sami, ano, setkáte se s úžasnými lidmi i po té vztahové stránce, protože tam budou ty partnerství a přátelství v pořádku. Všechno v pořádku. Ale u této karty, když se podíváte do svých tarotů, je právě znázorněno, že čas běží a že tam jsou různý obrázky typu jako chlapec a štěně, pak je tam ten muž a starší pejsek a obrázky a vzpomínky. Zaměřte se na volný čas, zaměřte se na rodinu, na přátel, zaměřte se na to, kde vám co uteklo, co jste nenaplnili, za kým jste dlouho nebyli, s kým jste dlouho nemluvili. S tím by stálo za to hodit řeč bez toho, že byste se vraceli k něčemu, co vás 20 let rozčilovalo a
buďte ty moudřejší, nalaďte ten klid do těch rodin, do těch vztahů, protože prostě některé lidi nezměníte. Jo? Jediná změna může nastat v tom, že vy budete sami sebou, budete spokojení a tím pádem ten klid ovlivní i ty ostatní lidi. A jakmile se někdo začne z těch vašich rodin, přátel, z té komunity bavit o něčem, co rozhádalo půlku rodiny, nebo že s někým vy neumíte mluvit, tak řekni, hele, já už se o tom bavit nechci, ale mám tě ráda, měj se krásně, ahoj a můžete odjet. Jo? A nerozumdýcháte ten oheň těch křivd a tak dále. Takže u vás to bude hodně o emocí. Bude tam teda hodně praktická stránka, což je super, kterou vyřešíte, ale bude to u vás o překonání sami sebe v tom, co řešíte a k čemu, jak přistupujete. Takže kartu mírnost, kartu s číslem 14 velké arkány a kartu s číslem 6 šestku poháru budete mít na konci tohoto videjka, abyste se zamysleli nad některými věcmi v vašem životě. Mějte se báječně. Čau, čau.